Vítám vás u 15. dílu mýho Let's Play na heru Watch Dogs 2. Evidence of police abusing the CTOS to mask their crimes? Proof that Bloom's profiler is sending cops into the field ready to shoot first? Hell, we even got names and faces. All hard facts too. They can't pretty up this one. Are you sure you want to hand it all over to Miranda? Proper channels take a lot longer. The longer it takes, the more it's in the public eye. This is long-term damage to Bloom's reputation. Plus, Miranda needs this one. We owe her. Yeah, you're right. Tak, nicméně jdeme na misi s nějakýma, jak jsme minule začali s těma krysýma maskama, tak dneska to doděláme. Nebo nevím, jestli to doděláme. Když to bude dlouhý, tak ne, ale... Jdeme se snažit. To bude asi jenom o nějaký jak. I'm looking inside Ordinate Academy now. It's a smaller op than I expected. Gonna see if I can find a way to shut them down. That's what I like to hear. Dead sack. To bylo všechno. No, dobrý začátek. Hned sledující, to by nám mohlo udělat levlík. Takhle, tak píču. Sakra. Možná bych měl nechat pokecat. Okay, so I found a ton of dirt the rats were collecting about their new recruits. I just flushed it all. Even better, now I know where they keep their gear. It would be a real shame if some of it got damaged. Yeah. Tragic. OK, tohle myslím má ještě pokračování, takže ještě... Zobrazit, je to tady, takže jsem... South Park. No. A handful of corrupt police have transformed the CTOS crime network into a dangerous weapon. Recently leaked footage exposed the abuse, showing members of the Oakland Police Department using CTOS to flag themselves as undercover, enabling them to smuggle drugs and organize hits on members of their own community, all without any fear of reprisal. Counselor Miranda Kamei has asked for an independent task force to investigate. Mohl bych zvednout tenhle ten trak, to by bylo dobrý. Že bych se dostal nahoru. Tak. No, tak na to seru. Já jsem se chtěl dostat nahoru na tu střechu takhle, že jo, že prostě možná bych se tam mohl ještě vytáhnout tou velkou ještěrkou. I'm at Ordinate Academy stockpile. Time for some demolition. It would be great if we didn't have to see these fucking masks again. I'll do what I can. Tady se můžu na tu střechu dostat úplně jednoduše. Mistake. Jo. O kurva. Hang on. Jsem posral. Jsem myslel, že to přeskočím. Kurva. Prostě vylastu, ne. Oni mají psa? O kurva. What again? Again, it's 10:31. An APB has been issued for an escaped felon. Ty vole, ty nožičky. Approach with extreme caution. Okay, buckle up. Let's keep this simple. You're under arrest. Check your corners. And see those hands. Going lethal! Got the target's description. Confirmation. Units of cover. Já taky. Já jsem... Ježišmarja, tady je tým. Proboha. Pěkný. Přímo k výbušnině. To jsem posral, proboha. Nic, vemu tam helikoptéru, co já se tady budu srát s tím, tyhle. To jsem fakt posral. Hmm.
Miss him. I'm at Ordnance Academy stockpile. Time for some demolition. It would be great if we didn't have to see these fucking masks again. I'll do what I can. Ray, consider the rats exterminated. Well, their gear anyway. Yeah, you chopped off their tails. These full transparency fanatics are growing in numbers. I've been looking for some new victims soon enough. DedSec will be ready for them. Mě jako kurva vidí. Neserte mě. This doesn't have to end in violence. Squad, we have reports of a suspected terrorist near your location. Sending visual now. Hey, you catch that? Let's keep this nice and simple. Come on. Give me a real challenge. Já jsem se tu zasek. Co ty policajti? To nechápu. Tak to jsem fakt nepotřeboval, já jsem doufal, že to bude něco užitečného. Whatever. Prchá, prchá, prchám, prchám, prchám. Schov to, kurva. Schovej tu zbraň. Tak. Chceme misi. No, takže tu jsme udělali. Už máme jenom zase 4. Zase vedlejší, no. Prostě já ty vedlejší budu dělat, no. Ne, to jsem nechtěl. Rychle cestování nedosvěde, protože mě hledají, ale kurva. Jediný důvod. Že chvilku vydržíme, co to zmizne. Nezmizne. Aha. OK, no, takže... No hra. Nudle. OK. Rychle se přemístíme. Jsme skoro tady. Dobře. Se bál, že by mi to ublíží. Ještě níž. Ne, proč? Tak. No prostě nemůžu z nějakého důvodu. What? No.
ale já jsem to chtěl dojet a skočit přes zeď. Bylo pěkný káry docela. Hey, anybody here seen a cryptogram laying around? Asking for a friend. Interesting strategy. Hacknutelný objekt, tak to mi nepřijde, že to můžu nějak moc hacknout. Alright, T-Bone, here you go. Holy shit. This looks so familiar. Can you solve it? Not right this minute. Stuff takes time. Any other info you can find would help. Do they have a key? I'll look around. Great. Cops are working with Prime 8 to crack the cryptogram. If you ever needed proof the cops don't know what they're doing, no way Prime 8's getting cred for this. I'll find out what they know. Can't be much. Okay, zase Prime 8. Zase Lenny. To mě pěkně sere. Ale už mi dejte ty body. Na vyle... Umlouvám se. Máme konečně vylepšený body. Jo, konečně. Takže já jsem chtěl tohle asi. Jo, to není důležitý. Se mi taky nechce úplně, kurňa. Co tohle? Jo, tohle chci. Jo. To je důležitý. Šikula, jo, jsem šikovnej. No tak proč ne, že jo, rychle. Hej, já mám vyplou online hru, ty vole, ne, přestaňte mi hledat hovna. What the f? Hrozný, ty vole. Ale poblíž byl objeven bod výzkumu, ten bych si klidně dal. Problém je, že tohle ta kurva nemůže brát věci, takže já si myslím, že takhle to nebude. No. Super. Co já zase jsem dostal? No, prostě, chápete to? Vypnu akorát, to mě nesere, ale jak se sem mám vlastně vůbec dostat? Jo prostě, tady to je sice krásný, ale... Co kdybych zkusil, ty vole? Napadlo teď, když jenom teď takhle. Tak schválně, jo. Stop. Ne. Wow. Ne, ono to padá, kurva. Ne, třeba to... No. Třeba to by bylo tak parádní, kdyby to šlo. Ale ono to nejde. Ještě můžu zkusit tohle a ještě jako úplně... Úplně na zem to nejde prostě, jo. Zkusíme takhle. To asi nepůjde, jo, to by asi... Vůči tomu to bude chráněný, protože prostě to by se využívalo, že? Ne, prosím. Naposled. Ne. Sedu na to, nevím, jak se tam dostat. Prostě tady musí být nějaká zvedačka zase, nebo nějaký takovýhle hovno. A na to já nemám čas ani náladu, takže jdeme dál. Aplikace. Mise? Ne, tohle to ne. Zodiak. Je docela... Ne, to není blízko. Myslím, že to je blízko, ale tohle není blízko. Tak, přemístit. Tak.
motorku by to chtělo, ha? Ha? Jo, tamhle. Na motorkách se mi to fakt jezdí nejlíp. Nevím proč, ale prostě... Vy v plný rychlosti pak vybíráte zatáček, který byste autem nevybrali samozřejmě. Třeba tam vstupovat. Lenny's convinced it's a message from someone. Who? She wouldn't say. Said I'm too young to understand. Well, all we're doing is brute forcing it. That's gonna take forever. We need that data outpost. Data outpost? Yeah, that... Did you hear that? Is someone listening in? Hey, anybody heard of a data outpost in San Francisco? I read something the other day about an oil refinery that integrated some new data crunching tech. Came from Galilee, I think. Why does an oil refinery need a supercomputer? Marcus, if we leech some of that processing power, I can break this cryptogram lickety-fucking-splickety. Nás nezajímá, teďka máme málo bodů, takže než budeme mít další, tak je to dlouho. Takže chceme dalšího Zodiaka. Najděte se v rafinérii Starter. Se tam nemůžu přemístit? Vážně? Kurva. Samozřejmě motorka tady je. Oh, to se divím. To ona nezačala mysle vlastně. Aha. Ale tak je to daleko, kurva. Nicméně tady je ten bod, ten cekovej, ale já nevím. To by nemuselo být tak těžký si vydat teda. Moment, to je zelený bod, to je... No, to je jedno. Musíme najít nějaký výjezd nahoru, tamhle. Na tu plošinu vědu jak. Vrne, říkajte mi, že tím neprskočím, to je proto. Nějaký výjezd, tady musí být přece nějaký začátek jakoby tý jízdy, ne? Jakoby toho, nějak se musí dostat na spodní patro. Přece to já potřebuju. Tady je skokánek. Co si děláte, prděl? Ne, podvalej to. Schválně, jestli to vyjde. Au. Počkat, ale... Ježiš, ten skok už tady odsaď, oh my God. To mě poserte.
do prdele. Ah, jsem doufal, že to... Jsem čekal, že to nevybuchne, oh my god. Já tady nebudu mít teď motorku, to je pecka. Jsem přesně potřeboval. Tak tady by mělo být něco, jako čím to splníte, no jasně. Tak já to musím vzít naprosto rovně. Tam v životě nemůžu doskočit, ale v životě, ty vole. Možná, že by to fakt bylo lepší tím autem, protože to se tolik necukne takhle v tom směru. Takže znova, a tentokrát s autem, nějakým, tamhle to. Teď jsem fakt nasranej, do prdele, jako mi to poseru, už to skoro měl. Tak ale jinak se tam asi nedostanu, tak na to seru. To já se tady s ním budu tyhle srát. Už potřebuji jenom nějaký auto a dostat se tam, kam potřebuji, protože to píče. No nicméně, já to tady střínu, protože je to 4 kilometry daleko, takže jo. Tak okej, okay, jsem tady, nějaká rafinérie, starter a máme se dostat tamhle. Tady už jsme dělali jednu tu pasičku a ta věc je tamhle pod tím poklopem, já to věděl. Protože to už jsem tam minule našel, ale nic jsme s tím nedělali, protože jsme tu dělali jenom tu pas. Takže já si myslím, že to má jít tudy. A podle mě tam byl se špatným strojem, já jenom mám helikoptéru, abych si to zkoušel. No jasně. Když to odvoláme. Půjdeme autíčko a jedem. Pomalý. Já se tady někde poprájet asi. Hele. OK, easy. Byla tady nějaká sešlost dementů a hraje tady jejich rádio ještě. Tak. Zdraví, co budeme dělat. No to je všechno? Ne, aha, takhle. Takhle je to. Okay, where's the access point? Never mind, I'll find it. Alright, Ray, get ready for the thunder. You feel the thunder, Ray? Oh, it's a thing of beauty. And we're done. Broke the cryptogram already?
Alright, boys and girls, we beat the police. It's a set of coordinates and a message. Follow me. Somebody's got a playful side. Send me the coordinates. Kid, this doesn't feel kosher. Thanks, Dad. I'll be cool. To není dobrý. Nicméně na tohleto dešifrované místo se podíváme až příště, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju, pod videem uvidíte ještě můj Facebook, takhle se pojďte lajknout a my se uvidíme příště, mějte se, čau.